Takže právě jsme na Saigonu 2011 a jsme na Modravě, respektive Františkova huť, co to jmenuje? Filipova huť, dobře, to mi nevyšlo. No a je tady krásný počasí, úplně bombastický, ideální na běžky a jedeme do hospody. Je tady samozřejmě medlis. Ahoj! Saigon! Moc není. Vole, kde jsou? No a vedle medlise je tady samozřejmě i pan Vás. Was ist das? Surfe Saigon! No a samozřejmě i Martin MNL. Tady si dáme naši polívku. Opravdu úplně ideální počasí. Pánové, tak dneska kachna. Je to tady. Jsi říkal na polívku, že jdem. No a když vidím tu kachnu, A je.